Čaute lidi, tady Honza a Milan. Čau, čau. Vítáme vás u 11. dílu. V tomhle díle se vydáme do nějaké díry, do naší podzemní, kde jsme to ještě celé neprozkoumali. Ještě na nás tam to hodně čeká na objevení a doufám, že i na sbírání. Že Milan? No, snad jo. Tak, co bys nám řekl? Jaký tip dne? Heslo dne? Jako já? No, řekni heslo dne a jdeme na to. No neumřít hlavně, 20krát, maximálně jednou. Dobře, jdeme na to. To bychom to taky mohli potom nadizajnovat, no ale to se čas. Nemůžeme být všude. Uhlí. Jo, určitě pozbíráme hodně železa, ať můžeme stavět. Jo, no. Počkej, máme ty postele, jo, trošku jsme se vybavili. Jo. Jsme náhodou umřeli, tak... Tak jdeme, jdeme. A ty truhly musíme dávat někde do výšky, ať nám to zase creeper nebouchne. No, to bychom mohli tam dát něco vyššího. Slepá ulička. Ne, tam byla lava, jsem si právě vzal. Tady ne. Ale to uhlí potom musíme pozbírat všude tady, všude. Já bych to šel teďka ještě prozkoumat, ještě nějak pořád. No však jo, říkám časem. Je to svoje schody. A schody si udělat, no. To jsem to dával minule a... Hej, víš, jak jsem v tom, jak jsme to tady poprvé objevili, že jsem říkal, co ty točky tady dělají. A já jsem poprvé šel tady obloukem a já jsem šel tudma. A jak jsme šli společně, tak jsme šli tudma a mi to nedávalo smysl, co to tady je. No tak, aha. Jdem dolů, skáčem. Jo. A tady jsou ty diamanty, když půjdem po té hlavce, tak... Ty houby bychom teď mohli pěstovat. Ale železo budem sbírat už teďka. Jo. Železo se a já jsem si nezabral žádný krompač, jenom jeden. No jeden teď mám, ty vole. Takže budem muset asi postavit. A co tam dál? Je tam ještě něco vzadu? Nebo si kopu? Nevím, ale... Mám tu hodně toho celkem železa. Počkej, tu slavně jsem něco našel? Tak utíkej, Káčo. No až se nám podaří oenchantit ten? Co? Krumpáč, na to štěstí, tak by se mohli ten diamant vyrubat. Jo no. Já ten obsidian by se nám teď hodil, aby se mohli do toho, do pekla. Sakra, jsem s tím jako kousnul. Dobré, už jdu. Počkej na mě. Jsi šel doleva nebo tady doprava? Nevím, ale vidím tu zombiky. A i meč jsem si mohl enchantit trošku. Jsem mohl taky. Tak dáme si chleba, co jsme si utekli. Ten spadl. Bacha. On spadl a něco creeper, pomyslili. Utíkej. Kde je ten creeper? Za tebou, pavouk. Pavouk. Jo, vidím. Creeper, bacha, za tebou. Hej, vodu nemám, že? Ty vole. Já mám vodu. Zali ten... Já vím, snažím se. Dobré. Tam to nech svítit, ať to trošku poznáme tady. No, tady já jenom. To bych to taky zalil. Moment. Škoda, že nemám tu efektivitu. To by se jinak robilo. Máš ten torček v ruce nějak? Macha, creeper za tebou. Je mi se zdá, že tudma jak jsem šel, tak tu jsem našel ty hvězdy tam, jako tu díru ze skály. Tak jsme se tudma mohli podívat. Ale je tu hodně vody. Slyším teda.
creeper tam je? Jo, viděl jsem. Já ho trefím. Jo, aha, víš. To je drsné. Trošku, že jsou, nejsou nekonečné ty naboje. Bacha další. Ty vole. Hlavně neumří. Aby nespadl do lavy, protože mám také štěstí na to úplně. Au. Tyjo, je to celkem velké. Jo, tam je další creeper. Ty jsi ho zabil? Jo. Hej, on ještě žije. To je druhý. A šel po tobě, ale ještě, že jsou... Je jich tu dost, člověk. A je to docela rozlehlý, člověče, ti povím. Hodně, hodně velký. Ty vojky. Co ti je, kamo? Hej, tam něco svítí, tam bude láva nebo něco. Jo. Kde jsi zase? Jsme od sebe, to je špatné. Pojď se vrát. No, ty sikaj. Já si musím přemýšlit v bráně. Týdně. Já jsem... Tady, pojď dolů. No, dolů, dolů, dolů. Jo. A tady vidím nějaké světlo tam. Takže já si musím zbraně změnit. Zdám první... Ka, moment. Druhý. Beru... Železo. Železo se vždycky hodí. Jo, jo. Železa nikdy dost. Ale tady dolů... Uj, co to je? Pojď dolů. Oh, spadl do něčeho. Co dolů? Tady jsem viděl, tam je nějaké světlo, ale nevím, tam svítí, tak rovně se tam podívá. Ká, tak bere ten, to železo vždycky. Tam chodíš. Počkej. A hovno bereš. Já to tady proskumávám, víš? Pojď. A už se nám docela daří hrát to na nejtěžší a už nás tam tolik nezabijí, jak ze začátku. Aha, tak tu jsme asi byli, člověče. O, našel jsem zlato. Jo? Aha. A creepera. To na ně. Kaj ty jsi? On mi chytrali. Ty vole, on se mi schoval, ten hajzl. Ty jsi mi taky schoval, člověče. Jsem ho chtěl trefit lukem a on se mi schoval, tak to... Trošku... Trošku vyser. Ale kaj ty jsi zase, vole. Jsem tam dole. Jako dole. Dole v dole? Tu kousek od tebe. Tvůj nik nevidím. No, tak se vrať. Jsem. Tu, vidíš to? Tu jsem. Vidíš mě? Počkej. Kaj jsi? Jsem teď tu viděl tvůj nik. Kde jsi? Že už běžím zpátky. Už tě slyším, tu jsi. No, ty tam někde lítáš a tady jsem šel tu. Ty jsi šel tam a já jsem šel... Já jsem šel tady dolů právě, víš? Tam jsem to šel. Tady, tady pojď, tady je zlato. Okej. Okay. Ale dole je creeper, tam jak si skočil. Jo, jo. Utek, vole. Jako slyp, co máš za sebou, já víte. Tady jsme asi byli, protože tu máme točky. Hej, kostlivci, ty jo, a je jich tu dost. Ou, oh, je tu možná spavný, já umřu. Zabije. Já ti kvíru záda. Dobré. Není tam ten? Ne. Spavn? Je to spídečko. Ale je to tady kostlivci rozlehlý, no. Hodně, hodně. Další kostlivec. Mohl bych s nich padat nějaké věci, kurňa.
jsem si tím fakt byl termeč, ne? Pomoc, pomoc. Milan zabil za mnou. Jo. Takže po něm. Ty vole, sále, chcípnu. Já jsem ho neviděl, já jsem si jsem vyvolal. Lopatku jsem s něho dropl. Co jsi dropl? Ironovu. Lopatku. Jo? On měl lopatku? Mhm. Ale to asi byl nějaký chudý voják. Torčky tu, to tu. No nic, můžeme jít zpátky, to je nic není. Ne? Jsi si jistý? Počkej, tu je něco, tu je taková cesta ještě. Jo, tu ještě... To... Redstone. No zbíhám ty diamanty. Jo, teda ty zlata. Jo, ahoj. Tak to jsme asi byli, nebo nebyli? Jo, co? Asi byli. To ty umíráš? Ale už jsem ho dostal. Tak jsem... Někde vedle tebe, doufám. No, kde jsi? Milánku. Co? Kde jsi? Hej, tu je kostlivců a kostlivců, tam jak bylo to zlato. Ty jsi šel zpátky, jo? Aha, už jen. Tak tu bude někde spawn, asi. Ty, tady něco pode mnou je? Nějaká... No, super. Jsem spadl, jsem se někde propadl. Jsi propadl? Ale tu jsme byli. Jo, jo, teď jsem pár míst našel. Ale je tu redstone. Kam jsi propadl? Takže ten beru. Tě nemůžu najít. Jo, tu jsi dole někde. Takže, redstone se nám hodí, že jo? To jo. Takže kam jde dál? Kde máš ty tvoje hvězdy? No já nevím, tak to určitě ne, já jsem šel... Ne, někde ze startu jsem to nějak vybral. Tady jsou ještě ty, já potřebuji vodu, já nemám žádnou vodu. Creeper je tady. No. Bacha. Dobře. Hej, ty mi bereš šípky, vole. Ne, stěžuj si. Ty mi bereš šípečky. Jako... Zlato, zlato, zlato. Pojď na to. Ty jo, těch redstone tu celkem je dost, no. A teď jak je využít? Ty si říkáš, že něco postavíš z pistonu? Aby to tlačilo matroš, tam si říká něco. Já? Hej, slyším toho. Koho? Toho zeleného slíza. Diamanty! Jo, super. Ty vole, ale jak to tady najdu? Hej, zkus zalít tu, tu lávu, co tam máš, a možná dojdeš ke mně. Tu nejvyšší lávu, co máš, zkus to tam. No já mám tady, jak jsem teďka zalil. A no, jsem to, na začátku. No to je ona. Počkej, ještě... Ještě dál? Potom tu ještě jeden kus. No tam, no, naproti, jsi naproti mě. Ty mi vidíš můj nick, ne? Nevidím. Tak se... Jo. No tak tam jsem, jo, tak musíš tu hlavu zalít. Už běžím. Aha, jo, vidím. Je taká nahora, že jsi tu běželi. A bacha, je tu hlava, ať nespadneš. Zasi na to, ne? Jo. A ještě trošku. A to je to nějaké slabší, to jsou jenom dva kousky. To, najdu to tady vůbec? Hej, vidím na to taky.
To možná bych vzal, co ty na to. Nebo asi vyfotím souřadnice a bude. Dobre, super, necháme to tu a... Necháme to na příště. A nahoře nic není? Kde nahoře? Tam jsem tu přišel. Tou černou tmou? Jo, já jsem šel pod mě, no. To jsi taky profík. Jo. No jo. Takže už máme tři naleziště, super. No nic, vezmu aspoň to uhlí. A zatím ještě žádný spawner, kurňa. To je škoda. Víš co, utíkej někam a já budu utíkat za tebou a musíme něco najít, něco neosídleného. Kolik už máš těch bodů? 6. Ty vole, ty jedeš, já 4. Tak Milan, utíkej někam a já jdu za tebou. Ok. Je tady toho hodně, ale se divím, že jsme ještě nenašli žádný důl. Zlato tu je. A zombík. Doufám, že budeme mít nějakou patku nebo nějaký meč. Počkej tam dole, jo, já to jenom zeberu to zlato. Ty vole, lučišníci jaj po mně. To ne. Musím se jim schovat. Doufám, že jsou hloupí. Jsou hloupí. Jak to tady bouchá? Tohle zlata tu je, ale kurňa je to moc vysoko. Takže tam bude muset dát cobblestone. Ta modrá kravina už jsi zjistil k čemu, ne? Jo, to se obarvujou věci. Jsi mi modrou bavlnu. Kaj ty si zase? Tu nahoře, větně. Jo, to bych se tam zostane a skočím pro zlato. A jdeme někam dál. A zkus to nějak osvětlovat, ať se to tady zbytečně nespamuje, víš? Pojď tu, pojď tu, tudma. To je pavouk. Trevo. Beru všechno za to. Nebude tu něco? Kurá nic asi. Taky nic. Ber to zlato. Jo, jo, já se tady razím díry, jestli tu nahoru nejsou nějaké tajné chodby. Není nic, a tady je další chodba. Ano, šlo mi kupač, mám ještě jeden na 6. Jsem myslel, že mám jenom jeden, ale jsem vlastně měl ten enchantovací. Aha. Co tam tu? Jsem myslel, jak... Co tam bylo? Mám poslední krompač, ale... Pojď tu dolů, dívej, tu něco je. Koukám. Nahoru ne? Ne, jsem přišel z hora. Koukám. Tak počkej, ale dáme tu nějaké tři torčky, ať víme, že jsme tu dva přišli. Jo, jo. No už je to slepé, tak to už je nic. Jo? Ale můžeme to tady prokopat, jestli tady nahoru není nějaká cesta. Nic. Je tu cesta, člověče. Jo. No a moc nevelká. Super. Ale svítil, jo, je tu. Drsně. Ale tu už jsme byli. No vidíš, ale... ty vole, tak to je kurva velká, ale to jsme zase tu na začátku. Na začátku, ale je tu tma, tak jsme tu ještě asi nebyli. Jakože tam jsou točíky, jo. Dobré, tak já jsem tam něco chtěl vykopat na toho uhlí, jsem na uhlí. Bacha, creeper. Nahoře, nahoře, nahoře. Tam dole. Aaaa, utek, bacha, honí tě. Kde, kdo, co?
Kolik mám šipů? Ten creeper šel někde dozadu za tebou. Není to. Už běží. Vodu nemám rád. No, tak to je kurňa velké. Ty blbňo. Redstoney. Fuj se sem leč. Aj, vole, to tady bouchal 106. Jsem když tak pod tebou, jo? Tak jsem na leky. Pojde kdo? Aj, creeper. Hlavně neumří. Já vím, že to je těžké. Čekaj, tak můžeme společně chodit, jak si tu. Ne, tady je se paulička, maximálně. Tak pojď nahoru, zkusit prokopat ten gravel. Ale to se mi nechce. Ty vole, to je bludiště a někde jsem. Zkus se vrátit tam, kde jsme se rozdělili. A tu jsem? Jo, ta počkej, jdu za tebou. Ty vole, tak teďka vybouchl vedle mě a přežil jsem, tak to jsem měl kurva štěstí. Tu nic není? Asi. Je tu redstone. Klopu. Uli je celkem dost, no. Koukám. Je slepá ulice. Ale já jsem šel tam nahoru a tam něco bylo a dál jsem nešel, protože tam se to už nějak... To je slepá, no. Tak pojď se tam podívat. Kouká. Že to slyším? Skákání ty guny. Mhm. Vole, žádný spawn, nic. Pojď nahoru. To je škoda, no, že není žádný spawn. Ty vole, dívej na ně. Bacha, creeper. Taká koule velká. Pojď, pojď. Za tebou je ale creeper. Jo? Tak ho drť. Já po něm. Kolik máme kulíček? 7. Dobře, to se dá už. A já mám 2, takže... 9, pojď tu dva. 9. Další, co je tu za bordel? A helmu si dropl. Ironovou. Fakt že jo? Iron helmet. Ty jo, naj... těch zombíků, tak jsme prachači. Jo no. Z nich to padá. Ej, tak tu je uzávěr. Dobré. Jdem zpět. Ale tu je iron. Jsem tež něco zebral, nějaký iron. Beru aj uhlí, trošku uhlí, bo nám jo. Dochází doma. Jo no. To brnění nám hodně pomáhá, bez něho bychom to asi nedohráli moc daleko. To vole, ti bouchne u prdele. Ej, tady. Našel jsem možná cestu? Nějakou? Ne, tak ne, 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 ne. To je slepoučka. Tak pojď dál, pojď za mnou. Počkej, tu je... No, to nic. Dobre, jdeme. Počkej, tu něco je, vidíš to? Tady, a to je asi lava, že? Co tady padá? Vidíš to? Ale co? Jsi skočil dolů? Ne, tam ne, rovně furt. Vidíš to? Tady kape lava asi, že? Kde? Nic nevidím. Tak bacha, tak uhni. Ale tady jsi je to lava, je to lava. To zadělej rychle.
Tak jsem myslel zadělat. No já vím, tak já jsem se netrefil. Silonka. Hej, tady slyším hodně zombiku, ty neslyšíš? Já tež, no. Taky, ale já se nemůžu co dostat, protože to se... Jaká jsi to dostal? No tu jsme byli. Já jsem jenom ty zombiky chtěl být. Ne, tu jsem šel vědoma. Pěšky a... Potud mám, Milane, pojď nahoru. Hej, tam jsme dávali šutry, tak tu jsme byli, no, ne? No právě, ale tam je to, ne, tam je tma, pojď se tam podívat. Tak tu je taky, a tak pojď sem. Tady do toho kopce bych se šel podívat. Hej, pojď sem, tam se půjdem podívat potom. Možná to bude slepá ulička, ale nevím. Aha, tam nahoru, vidíš to? Jo, je tu něco. Čekaj, já tady pozbírám ten... Zlato tu je. ...toho železo. Je zlato. Hej, ale já vůbec si nepamatuju ty diamanty, kolik už jsme jich našli a kolik jsme jich tu nechali. Tři. Já zatím vím, kde to je. Kulička. Ty vole. Matrix. Ale to asi nic není. Asi slep. Měl proč já to dělám rukou, když já jsem dropil lopatku. To nevím, no nic to není, jdem zpět. Tak ty si dropuješ a mi nedáš nic? Já jsem dropl zase helmu, kdyby náhodou. Pojď. Tak čekej, vydropujem to aspoň to uhlí. Tak uhlí? Neví. Sorry. OK, let's go. Tak, trošku uhlí, ať máme doma teploučko. A co bys navrhoval jako do příštího dílu? Co bys chtěl dělat? To vůbec netuším. Vůbec nemáš šaj? To docela mám hlad ve skutečnosti. V hlad? Reálném životě. Tak si ho hlaď. OK. No uhlí už máme dost, jdeme zase něco nalézt, něco jiného. OK. Pojď za mnou. No. Uj, pěkně zalagoval. Dává svině. To on, ty modrý šutry nezbíráme? Ne, není třeba. No to je slepá ulice, tak to nic. Tak kaž si nás zvedl. Počkej. Tak kaž. Tu jsme byli, nahoru se musíme trošku dostat. Kaj, ty jsi zase nahoře? Já jsem pozadu, ty už strašně lítáš nahoru, dolů, já vůbec nevím, kaj jsi. Tady za tebou. Tady je nějaká tma. Beru iron. Zase se tak potom vrátíme se úplně na začátek a půjdeme do té trhlíny. Tam je trhlína potřeba.
Tak zkusíme ještě nějakou jednu stezku najít a pak se pokusíme nějak vrátit. Máš truhlu nějakou? Mám, ale teď tak je to potom... zbytečné, protože tady to nenajdeme. Však potom jako dal jo. ke vchodu. Tady je vchod. Šmejde, ty jsi mě zhodil. Aha, ne, tu je na hlavě. Up. A co tady? Tady ještě jsme nebyli. Tu jsme byli. Ne, tu jsme ještě nebyli. Pojď tu se podívat. Byla ne, kaj ty jsi. Milan, šel jsi po těch schodech? Jo. A kam jsi zase zales? No jsem tam v té tmě, kurva. V jaké? Kaj jsi? Šel jsem po schodech, ježišmarja, kam jsi šel? Šel jsi za ten štěrk? Nebo... Jo, tady jsi, dobré. Tak ty si řekni, že jsi šel po schodech, já tě hledám. No však říkám, že jsem šel po schodech. Jo. Kurva, nejde mi slyšet nebo co? No ale, to si myslím, že jsme byli. Jsou tam nějaké torčky? Počkej, se podívám. Jo, tu jsme byli. Dobré, jdu za tebou. Tak jdi nějakou jinou čítmou. Někudy jinudy. Co třeba tudy? No, myslím, že tu jsme taky byli. Tam je pavouk? A je tu možná. Kde? Nahoru. Jo. Našel jsem cestu. Počkej, ale já nevím, kde je. On tu. Vidíš mě? Ne. Tu nahoru. Počkej, tu je Enderman. Vydrž tam. No, tam ať se dá taky projít. Ty vole, vidíš mě? Počkej, vydrž. Ty jinak ho nedáš. Když tam vydrž, já jsem našel nějakou teď místnost, tu jsme, no byli. Ale počkej, je to Endermana chci zabít. Ty vole, mě zabije. Ne, Milan. Zabije teď. To jsi ty? Vydrž. Kdo to střílí? Asi opatrový, že? Já se musím obnovit, já se musím obnovit srdíčka, vydrž tu. Tak našel jsi tam něco, nějaký tunel? Strašně jsi tam nechtěl jít, tak musím tak já počkat jsem, na tebe. No však jo, ale já musím počkat, až se mi srdíčka naskočí. Kurva, jsem teďka spadl někde do nějaký díry. Jsi šel do díry nějaké? Ne. Tu běž rovně. Tam je creeper po tebou. Říkám bacha. Jo. Hej, to Enderman aspoň 8 jich zabít, no 9. Co jsem, Rambo nějaký? King of Pop. Kaj ty jsi zase, hej, ty jsi mě frustrací ještě večer. Sem. Tu. Hej, zastav se. Jo, já tě hledám, ale... Pojď sem. Bacha, creeper. Nechoď. Dobré, tak pojď, můžeš. Okej. Tu je něco nového. Bacha, zase Enderman, hle, mě otravuje.
Ty vole, jich tu je? Dost. To je jeden na ten samý. Ty vole, tu je nějaká velká řeka. Ty vole, zabou. Pojď, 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 pojď. Jak nám ty šipky. A je tam koule zelená. Hej, našel jsem hudební disk. Fakt? A já v nějaké bedně nebo kde? Spadlo se z příšery, jak jsem zabudl. Fakt? Hej, tu se furt spamuje ten Enderman. Hej, vidíš ty šipky, jak lítaj? On tě pořád honí, chápe? Tady je, pojď sem. Pojď ty zmetku. On se tu blokl, sekl. Kašlu tě. Jeb. No, to je velké jak blázen. Jo. To co hledáme nemůže najít. To není možné, že by tady nebyl nějaký spawn. Spawn ani ten důl opuštěný. Ale zlato tu je, člověče. Iron. Jo, hej, mám oko. Mám oko? Jo? Nemám, jak to? Jak to, že nespadlo? To asi nepadá z každého. No ty vole, jestli to nepadá z každého, tak... To jsem teda zvědavlý to dohrán tu hru. Kde ty jsi zase? To je tež nějaká tma. Kurva jedna. Tu máš ty zmet. Kolik máš železa už? Stovku. Ty? S takovou si postavíme ty koleje sami už. Já 37, nic moc. Tak zase někam utíkej za tebou. Tady to vypadalo nadějně, ale s tím myslím. Tak už jsme to neprolezli všechno. No možná jo. No točky tu jsou už, tak už jsme tu byli. Vypadá to bledě. Je to bledý. Jsem mi zdá, že tu pořád chodíme do kola, ale... Chtělo by to jít nějak zpátky domů. Ej, tady, pojď tady, tady je ještě tma. Ty vole, tam je tež tma. Aha, ty myslíš tohle tma. Hej, byl jsi už v tom novém obchodě, v tom fóru? Ne. Tam je 1000 lidí snad. No, v sobotu tam bylo, ale teďka co jsem tam byl, jsi pro trika. Ty vole, 10 lidí. Jenom? A tak ne, fakt úplně minimum, pojď nahoru, ne? Jo. To za chvilku opádne, když tam bude klid, tak se tam podívám. Ale cigánů dost. A jsou tam nějak, no to jak se to otevřelo, tak jich tam bylo snad milion. Hlavně ty děcka tam se dávali oplatky za dačo a... Pochtívali, co? Šel jsi za mnou? Nešel, že? Ne, pojď sem, pojď spadku. Počkej, jsem tu něco našel, vydrž. Já tež. A něco další tady cestu. Je, něco, jo, tak tam vydrž, ale já to zkusím tady proskoumat, jestli to něco je. Te cesty, jak jsem dělal, tak jsem tam postavil dvě dřeva, tak to potom najdeš. Počkej, já jsem tu našel něco. Tady za tím iron. Vidíš, že jsem tu něco našel, musíme si to nějak poznačit. Vidíš chvilku, Milan? Tak já mám slepou. Tak nadějně to vypadá. Tak pojď tady, hej, tady jsem to objevil, ale... tady to vypadá velký. Já ti jo, našel jsem další tu cestu. Já tež, ale pojď sem, tu, tady je to strašně moc velký. Moment. Tam jsou úplně vodopády.
Tak já se jenom podívám, co vede v té cestě. Tak já jsem u toho dřeva, jo? Tak přijď. Cestička. Ty vole, to je další chodba, ne? To je další chodba. A já jsem našel s vodopadama, tak tam to bude možná ne, běžit. Tak ne. Zase slepá? Kurva. Jo. Já už nemám torčky, co ty? Já jich mám 17. Jo, já si udělám. Spíš krumpač mi dochází. Krumpač, no. Tak tam bychom si potom mohli nějak to, něco udělat a... Pojď tomu dřevu a ti ukážu, co se. No, už běžím. Počkej to železo, pojď, jebnout. No, už mám malo. Malo místa, nebo co? Cože? Co jsi říkal, to se nějak seklo. Že mám červený krumpáč. Aha. Už mi dochází. No ale ty, ať to najdem zpátky domů, hej. Tady tak se prokopem ven. Počkej, tu už jsme tu normálně v trhlině, se mi zdá. Jo, to je trhlina, je to možné. Hej, helmu jsem dropnu. A to je tu vere všude snad. Jo, je tady zlato, hej, pojď sem, pojď na druhou stranu. Od těch vodopadů. Vydrž. Je tady to všude, je redstone, tam půjdu dolů. Počkej, má tam jít za tebou, no přijdeš dolů. Jo. Tady je to velké, je tu zlato. No. OK. To je možná propojené, tak já nevím. Kde jsi, počkej, jo, tu je zlato. Jsem. Jo, celkem toho dost. Pět jo. Kusů nebo kolik. Z železo. A dívej, tady, pojď sem, není to propojené? Já nevím, je to možné, protože tam je... Měli by tam být vodopády. Jo, je to. Je to Ončo, měla to Ončo. Slepička. Je tam je možná ten, je, dívej, ten začátek. Tu, jsme na začátku, dívej, tu máme most. Vidíš to? Aha, aha. Ale tady jsem byl, prosím. Ne, tu ne. Je dobře, aspoň, že jsme to... Pod zpátky, pod zpátky. A ti ještě něco ukážu. Co železo? Zkus vykopat to železo a já se tady podívám, co tady ještě tu je. Jo, to je to trhlina, dobré. A ta trhlina je dost velká. Tu už nic není. No, já jsem jich chtěl jít... Kudy jsem přišel? No. Kam? Tu, tady dolů. Miláne. Jo, už jdu, už jdu. Ještě kopu něco a hned přijdu. Už mám slabý krumpač, tak to chci dokopat. Už ho mám měl milimetřík, že rozdokám pár kamínků. OK. No, už běžím. OK. Mestr, myslím, že... Chci rozbít krumpač, víš, tak... Tady kopu, no, už mi došlo. A ta trhlina je dost velká, tak to už je to bez problémů. No, ty tady... jsi šel kaj. No, nevím. Kde jsi? Jak to víš, jo, tady. Pojď dolů. Aha, no ale už nemám, čím kopat vodu, mám, ale nemám krumpač. Zalito. Diamant, drsně, já věděl, že tu bude něco. Tak ten skopej, nebo ten je úplně mimo. A počkej, zále, musí zalít vodu. Kolik tu je? No, to skopej. Počkej.
zelený. Jo, je tu víc. Je tu víc. Dobré. Já se zase vyfotím souřadnice. Tak se hledají diamanty. Nebo taká halu, že jsem tu šel ještě. Ono to je asi blízko u té lávy všechno. Asi. Takže vyfotím souřadnice. Tak ho skopej úplně. Koho? No ten diamant. Dobře. Jako vedle toho, jo? Ne. Necháme ho tu, až bude mít... Potěž ho. Proč? Hej, tak já už nevím, kde to je všude, ten diamant. Čiže já to mám vyfocené a to potom tady dojdem. No to jsem teda zvědav, bacha. Neboj, to všechno pořešíme, to až bude štěstí, tak potom z toho bude padat hafo. Oka. Tak točku tu můžeš nechat ještě. Tak jdem, protože já mám level 10 a šel bych domů. No jdeme domů, protože všechno stačí. Mohli bychom si udělat nějaké schody. Tak teďka se to kurňa vyvedlo. To se mi líbí, tak by to mohlo být častěji. Ještě tady skopej tady ten. Jo. Já už teď mám koupat úplně na stročka. No však ho rozbíplně. A vrátíme se domů. No jo. Dobré, tak jdem. Plaveme. A doplavali jsme. Plaveme. Tak já budu už na vrchu, co ty? No já si snad postavím tady schodu, víš? No tak, nemíš plavat, já plavu vodu a už jsem na vrchu. Tak, meč do ruky, kdyby mi náhodou něco chtělo přepadnout. Já tě přepadnu. Tak, ale sám taky už nevím, kde jsou ty, já vím asi, teďka dva diamanty jsou tady hned, to si jen pamatoval a pak ještě... Ale to je potom další chodba, je. Temna. Ty vole, hustý. Chtěl by to najít opuštěný důl, to je na to základ. Jo, pojď sem. Máš ještě krompač? No však já jsem taky, pojď sem, vrát se, kam skačeš? Tak já nevím kam. No tu, ježišmarja. Tu nahoru. Tu. Tu. Hej, tu. Tu. Tu hlinu mám skopat, jo, říkáš? Tu. Wow. Máš točky? Vodopad to je. Já to zasypu, ne? Na co voda? No, můžeš. Aha, tak moc to nepomohlo. Ale furt to slyším nějaký proud. Co slyšíš? Nějaký proud vody. Asi tam nahoru. A ukračuje to dál? To je no. Dobře. Tady teče ta voda. Voilà. Oh. Voilà. Pěkný. To hej. Ale to asi všechno. Se trošku podíváme tomu na zoubek. Tak já mám vodu, že já jsem to mohl slít. Jdu kopiču. Dobré. A je tam nějaká cesta. To hej. Co? Je tam něco? Jo, no, není. Jsem těsně za to. Dobře. Uni. To můžu zavrát. Šplouchá ti na maják? Tu je ještě něco, člověče. Nebo to je ten kanál Lamanič. Skopit to tu. Kde? Kaj si. Jsem spadl do vody. Ajej. Jsem u toho písku. Jdem pryč. Počkej, u toho písku jsem. Dobré, tak... Jdem domů. Dobré. A je to pěkné budiště, už se v tom nevyznám. Tady je plno ironu, ale ty ho vůbec nebereš. A kde? Tu? Jeden.
Ty jsi slepý? Kde? No. No už nikde, pojďme domů, prosím tě. Okay. Až budu mít krompač, tak si to přijdu skopat, protože ty jsi slepý jak pantok. A tu cesta ven je kde? I don't know. Ty vole, kde je ta cesta ven? Super, já už jsem našel. Ty ještě ne? No, tak ty tam umřeš. Ne. Já už jsem totiž doma. Hatch. Ahoj. Tak ne, jsem kryš. Počkej, tak tu vždycky byl ten, tu jsme vešli, tak tu, tady. Tyže, tu. Tady vždycky doleva jsme přišli, pak nahoru, ne? Tady, já už, jo. Já tady nechci umřít. Umříš mi jde. Já jsem tu dal 4 torčky, tak tady je v chodu. Jo. Počkej. Jo, tu, dobré. Já myslím, že musíme skákat někam do kopce. Tam ne? Není. Tam není, tam je to. Jo, je tu, je tu. No. Super. Ty vole, creeper se tu dostal, jak je to možné? Tak hlavně ho dal, drž ode mě. Kolik máš level? 8. Ty má polo co? 8. 8? Ty jsi lámka. Tak já si dám schválně 5, jo? Zkusím 5, protože mám 10, tak uvidíme. A nebo mám si nechat 10, postavím nějaké to? Co? Asi jo, nechám 10. Snad nemůžu. Hej, tady je hudební disk, jak se používá? Jo, musíme postavit music box. Aha. Já ti ho hned řeknu, jak se staví. Jako postav vidíš. Rovnou. Aha. To neříkej, já postavím. OK, boss. Hej, co jsem chtěl nechat vypalit? Tak. CDčko, jak se staví? No to si musím rožnout teda. Ne CDčko, ale ta bedna na přehrávání. Jo. Ty vole, to jsem si včera vyhodil. Si říkal, že to nebudu potřebovat. Počkej, já se musím podívat na internet. Ojej, ty silnka. Já jsem amatér. Je, tu nemám Wikipedii. Já teď ti neřeknu. Příštím díle ti to řeknu. Ne, to chci vědět teď, hned. Tak si zajdi na Google a já ti řeknu, jak to tam najdeš. Co ty na to? Nic. Vědět. To bych si rovnou mohl. Já mám. A nemáš pro mě? To že si udělám krumpáč. Už jsem bodl diamantový udělat. Měl jsem včera, měl jsem. A kde ho máš? Ztracený. Ztracený? Co já hledám tyčky? Tak, dáme si krumpáčík. Tak jsem zvědav, co už je to ani osmičku, nic nenaberu na osmičku, ne? Maximálně je 5. Já vím, no. Říkám, že to budem nechávat asi. Chce to udát nějakou tu truhlicu, teda já mám Unbreaking 1 a mám efektivitu 1 a zničitelnost 1, tak to mám dobrý krumpáč docela. Máš dvě věci v jednom? Jo. Takže já zkusím taky v jednu. A já mám jenom účinnost 1. Do řítě! Ještě bychom mohli, ještě na tu chvilku bychom mohli udělat tu síň slávy. No, síň odběratelů teda. Máme ještě 10 minut. Můžem. Kde to uděláme? Počkej, tak já zkusím teda meč ještě. Že bychom tomu vyhradili nějakou speciální místnost? Můžem. A kde? Nějakou bokovku. Co třeba
já nevím. Sražení jedna, to je podstupné. Víš, kde třeba? Hej, co když jsme to udělali třeba tady? Dívej. Tady na té chodbě naší. Tady bychom to mohli vyhladit. A tam bychom to mohli dávat od prvního, od stropu až dolů. Ok. Ne, to, chodba. To ne, to už, jo? Tam jsme byli. Hmm. Jen tady no. Toto jsem myslel, že bychom zrubali. Ok. No, tak já donesu ten speciální kámen. Jo, ten čtverečkovaný, no. Můžem to tady rovnou dodělat, ten design. Kaž. Ať to nějak vypadá. Je to vůbec nezáleží, jaký máš, kolik máš bodů, to ti prostě náhodně udělá. Co? Ten enchant? Jo. Tež mi to připadá, někdy dáš tři, někdy dáš tři a někdy dáš... Třeba máš větší šanci, že dostaneš nějaký lepší. Jo, jako jasně, tak jo, třeba... jako když dáš, když máš víc bodů, tak máš potom větší level, jo, ale... Ne level, ale že máš třeba větší šanci na to štěstí a tak, chápeš. Mhm. Tak co, už to tam sazíš? Co? Ty kostky do toho. Ještě ne. Já jsem myslel, že uděláš to hlouběji, aspoň o dvě kostky dozadu, a co tam dá chodit. Nebo to chceš tu hned tak? Ne, teďka jsem chtěl jako zasadit ty kostky, nebo tak ještě hlouběji o něco? No jako kolik? O dvě jsem myslel. Aspoň ať se tu dá chodit a můžeš... Můžem to tak udělat do roviny, chápeš? Tak ještě jednu, dobré. Jako myslím do roviny... Ne, to kažu. A nevím, třeba to jednou schodu. A tady půjdem, chápeš, nebo ne? To je blbé. To je moc vysoko asi, co? Pořád chodit po schodech. Já si myslím, že tak... No. Nebo později to chceš, jako? Jak budeme jenom nazdít, tak cvakat? Já jsem právě to chtěl dát. Nebo jako... tak můžeme rovně to udělat trošku, tu místnost. Zároveň s tímhle, chápeš? No, nechápu teď. Nechápeš? No prostě, že tady budem ty důlky. Ale já jsem prvě chtěl vidět, ať to jde krásně vidět, víš, jak jdem odsuť, víš? Já jsem myslel, že tady no to, tak... že to nasadíme ty kostky tady a budem to dávat na tu zeď. Ok, tak dáme to na tu zeď, budeme to řešit, dáme to hned na tu zeď. Moment, já to tam jenom hodím torček. Jo. Ano. Tak můžem. Takhle, já si tam vyskočím. Za chvilku, ještě 10 minut. Za 10 minut. No, super, došly kameny, ale. Tak já musím mít nějaké poskládat ještě. Co to je? Vydrž, tam dám schody. Dřevo tam dám. Ne. Ty mi to tu ničíš. Ne. Takže... Že bych rozbil schody, ne? To chybělo, ne? Zeber nějaké... No, čekaj, to zeberu. No. Nedáme tam hezčí schody, nebo tam necháme tam ty obyčejné takové? To je jedno, jak chceš. Dobré, hezčí, vyhrál jsem. Mně to bylo hned jasné. Na. Kde mám ty schody? Jo, já jsem asi rozbil jsem ty staré schody, no. Hej, tak jsem blbý nebo jaký? Slepý. Já jsem ty schody nevzal. Tak jsem jaký? Ne. Tu jsou, že jsem slepý jak patrona. Na. No. Tak dám ty schody, tu. Tak dáme sekírku. Tu dáme schody.
Tak, tady to dáme rozbit. No. Tu dáme dřevěné. Plovoucí podlahu, jak se říká. Tak, pozbíráme. Hej, já nemám... No, už to máš tady tu díru za zdi. No jo, čeky. Minutku? Jo. Dobré. Hej, tam to, no, nikam, bacha, tam to nikam nevedlo? Nevím. Musím... Jsi říkal, že jsme tam byli, já jsem říkal. No byli jsme tam, ale už si nějak nepamatuju. No, tu to bude. Vede to do řítě. Jo? Ale... No, nevím. To se vyplatí. Vytečně jsem tušil. Tak ještě zeberu čisté. Ty vole, je tu zase jsou ty, ty... Co? Máš nějaké kostky normální? Ty jsi to všechno pozbíral? Jo. Dej mi něco. Dej mi pár kostek. Počkej, se musím dostat. Co bych tu dal ještě? No. Světlo určitě. Co to je, podlaha? No co to je? To je střecha? To jsi dělal ty tu střechu, jo? To je strop? No, strop teda. Tak, ještě tady. Ježíš, to chceš žebřík, proč to není žebřík třeba? Klasické štafle, víš? Jasně, co bys nechtěl být nesmrtelný? A dej mi nějaké kostky, prosím tě, já jsem tak 10. Na, tu máš, jsem ti vyhodil na zem. Jo. Dobré, tak tu jsi to ještě nedodělal. Tak když nemám materiál, tak jak jsem to mohl dodělat? Bože, to já jsem si jen dojít. Už je tady, aha. Hop, hop. Ačka, nevypadá to lépe, když tam ta stěna není? Kaž, no, vypadá to na pytel. Ty kostky jsi mi dal nebo nedal? Jen dvě kostky, tě, vole? Hodil jsem ti na zem, jo, tu? Ty se nezvedl. No, tak jsem tři. Nezvedl. Tři. Co s ním mám udělat? Moment. Kurva, teďka něco stavím. Neotravuj mě pořád. Čtyři. Ty se neotravuješ. Na. Naval. Čtyři. Ale já chci ty krásné, bohumilé. Víš, jsem ti hodil, ty mám lasu. Tak ty to házíš vždycky na jináčí světovou stranu. Bože, tak čumím. Nečumím po babách, ale čumím, kde padá materiál. OK, boss. Bože, to je práce, jako jsem to zase vyfasoval. To je pešek, co? Jo, no. Že si vždycky vyberu ten nejlepší matroš. Nemůžu dostat někoho normálního. Došla mi baterka v telefonu. To tady trošku posekáme. Má strach moc vysoko, kurva, tam se nedostanu. Jak je to možné? Oj, schod jsem urobil. Ještě mi to tu bude ničit. O, to jsme venku. Nejde tu světla. No, to se
jsem asi já kdysi kupal tady. Co to tu je? Máš dřevo? Co jsem asi já dělal? Jo. Už jdu. Kolik chceš? Tak aspoň nějaký kousek, můžu zadělat ten strop. Už je tam až. No, dík. Spokojen? Ty vole, máš ještě nějaké kostky, Bohumila? Mám. Chceš? Jo. Dobré, to už je moc. No, málo. Dost. No, ještě tady to dorubu. Tak, dáme tam ty special kostičky. Tak, ty vole, co tam měla ta jedna kostka nahoře? Kde? V tom rohu. To je taký speciální roh. Aha. Tak to jo. Up. A nic. Up. Právě jsem, nic. Jsem tam na to nedušách, tak jsem to tam. Asi taky ne. Tak. No, obilí skoro už bude všechno hotové. Jo, tak počkej, to na, já to natočím, jak to sklidíme. A... Ještě ne, ještě bych to nechal, ještě tam 6 kusů asi, co nedozralo. Ty jo, nechci se podívat, kolik máme odběratelů? Ne, nechci se. Podívej se. Ne, chci se. Tak to se mám já podívat? Podívej já se, podívej se. Dobře, jdu na to. Podíváme se, kolik máme pro dnešek odběratelů a uděláme první záznam. Ruku strpení. Jiné dcera v Ostravsky. Takže 21. Někdo si nás odebral, bylo před 22. To jsou sviňáci. To jsou sviňáci, přesně tak. Takže 21. Kde máme cedulky? Z toho dneska nebudu spát jako. Co ne jako. O jednoho toho člověka. O jednoho, tak to můžem, zabalit jako. No co, to už nemá cenu. To já to vypínám jo, čus. No. Nebole, no pěkně vypekl rybník. Vypálil teda. Slíbil, že nás bude sledovat a hodno z toho. Také finty na nás neskoušejte už. Takže 21. Ještě tady je chybí. Hop. Já nemám tu, ty vole, z kostky nemám. Milane. Kostky? Já už taky nemám, posledních 11 a těch použiju tady. Jak je to možné? Jak se chceš si udělat? No už dva to. Hop, tak. Ještě 5 minut, za 5 minut. Ano. Takže dávám první cedulku. Ukaž se, podívám, kde to tak dupnu. Dáme to tady. Takže první cedulka bude nahoře. Dneska máme kolikatého? 20. To nevím. Ježišmarja. Co je dneska úterý? 27. tečka 3. tečka 2012 a máme 21 odběratelů. Ajajaj, backspace. Dobře, otevřem si šampáňu. Tak, ukáže, jak to vypadá. No. Nějak to jde trošku vidět, no. Je to? Jo, trošku jo. Ještě tady dodělám tu jednu stěnu a... A můžem to ukončit úspěšně. Co ty na to? Můžem. Co ty tam provádíš?
No, dám ty speciální kameny. Dobře ty. Da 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 da. Ježišmarja. Tak, ještě tu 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 tu. A ještě tu. Tu ti chybí schod jako. Já vím, teď se ho ujevnul. Uni. Proč to dáváš vedle, ježišmarja? Oh my god. Však je to těžké za letu to trefit. Tak u toho nelítej. Co to tam je? Tam nějaký tunel? Jaj. To jsi to udělal ty, ale. Co jsem si udělal čtáflu. Kdo si tady dělal takový bordel? Dobré, necháme to tak pro dnešek. Nedělej, nebo tě splachnu a bude tít. OK, ještě tady, že tam schází. Milan, tu. Tu. Ty jsi tomu dál na koule, co děláš? Ty jsi to zkazil úplně. Takhle to má být, ne? Ne, blbě. Dobrá. Jo, dobré. Ne. Bylo to dobrý, co děláš? To bylo dobrý. Teď je to špatně, to zbourej. Co to máš? Já nevím, ty se taky necháš zvyklat, vole. Super, super, povedlo se to. Všechno, jo. Co se mělo. Jo, jo. Našli jsme matroše, habaděj. Přežili jsme, ani jednou jsme neumřeli, musím zaklepat. Co jo, no, po dlouhé době. No jo, když tak používáme je kvalitní cheaty, tak to je jednoduché, že? Ještě to obilím, můžeš splachnout. Jo, už na to. Voila, 3, 2, 1. Tuf, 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 tuf. Pěkně, mě mi zajímalo, kolik toho bude. Tak 190 nejméně. Tak vy, hlavně si vyprázdni to a pak to spočítej. Ať se ti to nesmíchá s tím. S já nemám nic. Nemáš? To je dobrý. Ještě nám schází tady ta jedna strana udělat a bude to kompletní. No to už mělo být dávno hotové. Ok, já jdu na to. Oj, se to nějak laguje. Tak co, kolik toho je? Nevím, ještě to tam není všechno. Jo, jo, jo. Mám hlad, jak spisovat to. Vám povím lidi. Hej, já nemám ty kostky zase. Milan, máš něco? Já mám 41, dobré. No, možná mi budeš muset pomoct, protože... Ej, víš, kolik to je? Nějak málo, ne? 60, 120... Tak 100... 150, 160. A mělo být 200. Tudy? Vy, kde se stala chyba? Rozbíjte počítadlo. Ale semínek je zase, tyjo, 60, 60, 120, 180, 240, 270. Ty vole, tak budeme začínat prodávat pomalu. Jo, no. No, ale když je tolik semínek, tak musí být kurňa. Big truhla, a tu máme ve sklepě. Nevádí. Tyjo, asi tam byl nějaký sísem. Milan, dodělej tam ty tři kostky, nebo kolik to je. Moment. Ještě tu taky. Tu taky. Tu taky. A ještě tu taky. No, pojď. Tu taky. Takže, myslím, že designově to máme skoro hotový. Možná čas... Kde? No tam.
Nahoře je ten sloupec. To se prší venku. Ještě vpravo nahoře. A vlevo. Oj, tam ne, ty jsi to zničil, no, to jsi to zničil. No, kde? Ještě tady, vole. Tam se snažím, ty to tam nemůžu trep. No a ještě druhou stranu, ještě vlevo. Měl, ještě tu jednu, tady do toho rohu. Super. Good, very good. A myslím, že to už se, to že se to rýsuje. Jo jo. Se to rýsuje. Tak se rozloučíme. Před spaním. No. Takže my se vám loučíme. Dneska jsme toho udělali docela dost. Ještě jsme nezasadili pole. Ale to nechám už Milanovi na práci. Tak se s váma loučíme a uvidíme se zase brzy. Tak se mějte. Čau. Zdar.